S lidmi moc nevycházím. Ale jednu věc umím. Úkolem bylo zjistit, co vědí, ale to je trochu problém, když nikdo nepřežil. Podle mě se pro tajné služby nehodíte, máte poslední šanci. Co ve škole? Ty jo, máš celý obličej od želé. To musím postnout na Instač. Co domácí výuka? Jste od CIA? Co tu děláš? Počkat, nahrává a možná streamuje. Jestli Kim zjistí, že nás dostala holka, končím. Co s ní chceš dělat? Zabít. Bude to jako nehoda. Třeba na schodech. Cože? Ty jo, záznam běží. Dohodněme se. Nauč mě být taky špionem. Hele, pro jednou udělám výjimku, ale nikdy víc. Přísahej. Čím začneme? Střelnicí, překážkovou dráhou nebo tím, jak přežít výbuch? Detektor lži. Vycítím lež. Endorfiny vydávají pach. Sebemenší mrknutí oka prozradí všechno. Asi takhle? GG, obdivuju tvoje tetování. Dost. GG, já věřím, že jsi nikdy nebral steroidy. Je fakt dobrá. Řekneš mi, co tam vidíš? 90 civilistů, nezabezpečeno měkký cíl. Usměvavé lidi, kteří se baví. Měl by si to taky zkusit. Teď já. Takže cílem tohoto cvičení je nějak mě obejít. Snaž se odvést mou pozornost, jinak máš nulovou šanci na přežití. Borůvka! Pod drsnou slupkou. Jsi fajn chlap. Co to tam dělá? To vypadá jak svatba ve Šrekovi.